Krásný dobrý večer, milí sedmikráskoví diváci. Už jsme zase tady. Zdraví vás Jiří a Jiří. Ahoj, Jiří. Ahoj, Jiří. Tak, dneska dobrý večer. Dobrý večer vám všem. Dneska natáčíme, takže když nám budete psát do komentářů, tak my si je třeba někdy přečteme, ale rozhodně teď na ně odpovídat nebudeme. Přesně tak. Ale máme hodně zajímavé téma. Extrémně velký dalekohled. Ano. Co to vlastně už lidi už postavili velmi velký dalekohled. No. Tomu už je opravdu z roku, nahoře Paranal. A zhruba 30 kiláků od tohoto velmi velkého dalekohledu se už teď staví extrémně velký dalekohled. Ale by se by mě vlastně zajímalo, proč se vlastně staví takhle velké pozemské observatoře, protože hodně často jsme se tady bavili třeba o teleskopu Jamesa Webba, že? Nebo máme Hubble vesmírný teleskop, který vlastně neruší jakoby atmosféra, má daleko lepší pozorovací podmínky, než máme my na Zemi, a přesto tady vlastně furt stavíme dalekohledy a větší a větší a větší. No tak protože ty astronomické vesmírné dalekohledy samozřejmě mají výhodu v tom, že jsou nad zemskou atmosférou, která nám znemožňuje sledovat ten vesmír v plném rozsahu vlnových délek, a navíc samozřejmě ta atmosféra už jenom tím, že to světlo prochází skrz tu atmosféru, tak nám prostě část toho světla požírá a navíc je neklidná. Takže těmito neduhy ty vesmírné observatoře netrpí. Navíc samozřejmě se nemusí pohybovat na dráze kolem Země, ale na dráze kolem Slunce třeba. Hmm. A v tom případě můžou vybrané objekty sledovat ne desítky minut, ale prostě hodiny nebo dny či týdny. No ale problém je ten, že jsou to většinou velmi drahá zařízení. My jsme se tady mnohokrát bavili o Webově dalekohledu nebo o Hubblově dalekohledu, že už jsem taky zmiňoval. Každý z těch dalekohledů stál tak 10 miliard dolarů, jo, zhruba. No a ten velmi velký dalekohled, který bude teda skutečně velký, tak ten stojí tak zhruba desetinu té částky, což je první výhoda. Takže to je jakoby pozemské dalekohledy, byť jako trpí tím omezením, že jsou na dně vzdušného oceánu, už to tak řekneme, nadneseně, tak mají výhodu, že jsou levnější, výrazně. Navíc, když se tam něco pokazí, tak to poměrně jednoduše opravíš, jo? Prostě přijde pravda, technika, opraví to. U Jamesa Webba už nic neopravíš nikdy, ano, jo? Ano, a u Hubblea vlastně už zatím taky ne, protože raketoplány dolétaly. Diskutuje se nad tím, že by mohla být nějaká servisní výprava pod vedením vlastně Elona Muska a SpaceX, která by mohla do toho nějakým způsobem jako zasáhnout, a to jsou zatím, myslím, že se to nedostalo dál, než v tom, že se vlastně připravuje jakási studie, jestli to vůbec jde. Mm-hmm. To znamená, že vlastně jakékoliv to zařízení je neopravitelné, a jakmile vlastně dojde k nějakému poškození, tak jako ten astronomický přístroj vlastně časem degraduje, až třeba přestane fungovat úplně. Takže to je jedna věc. Pozemské observatoře se dají lehce opravit. A druhá věc je, že samozřejmě technika si vyvíjí kupředu. Takže vlastně u těch pozemských dalekohledů můžeš mít nové a nová zařízení, nové a nové detektory, a můžeš je vlastně průběžně zlepšovat. To šlo u Hubbleova kosmického dalekohledu, kde se přiletěla tam čas raketoplán, vyměnil tam ty součástky nebo nějaký ty detektory, dal tam detektory nové, no ale u těch jiných to nejde. U jiných vlastně jako tak, jak to postavíš a vypustíš, tak už to funguje a nemůžeš tam cokoliv změnit. A navíc, taky jsme se už o tom mnohokrát bavili, problém je v tom, že vlastně ta kosmická technika je strašně stará. Lidé mají ten pocit, že tam lítá supermoderní věci, což samozřejmě v mnoha případech pravda je, ale právě v těchto dlouhodobých misích to zase až tak supermoderní není, protože nějakou dobu trvá vlastně od myšlenky po postavení ten dalekohled nebo to zařízení, což třeba trvá rok, dva, klidně i díl. Potom se vlastně to zařízení dopraví do vesmíru a tam začne pozorovat. A to trvá zase, že jo, třeba 10-15 let, takže ve finále tam máš vlastně hardware starý třeba 15 let. Jo? Taky tam se musí dát věci ověřené na Zemi, že tak, jo? Tak, no a za tu dobu samozřejmě za 15 let tak se změnil technologický svět, že jo. A to je ještě, jakoby u těch zařízení na nízkoběžné dráze, tak tam je to docela snadné, ale potom, jak jsou ty meziplanetární výpravy, že jo, kde ten let jako k Jupiteru trvá řadu roku, nebo k Plutonu to trvalo 10 let, tak ta vlastně přiletí vlastně už hodně stará technologie. No, takže jinak řečeno, stavit pozemské dalekohledy má smysl z různých důvodů. A kromě těch všech důvodů, tak také proto, že tak velké dalekohledy, jaké stavíme na Zemi, zatím vesmíru stavit schopni nejsme. Když se vlastně postaví dalekohled, tak jako když se řekne třeba mě jako laikovi dalekohled, tak já si představím samozřejmě, jo, třeba
Že jo? A nebo ten, co máte vy na hvězdárně. Ano. A tak dále. Ale pak se vlastně staví jakoby dalekohledy, které v sobě nemají vysloveně čočky, nebo mají třeba jenom zrcadla a tak dál. Jsou zrcadlový dalekohledy, pak jsou takovéhle dalekohledy. Jaký je rozdíl mezi dalekohledem a teleskopem? Jestli je nějaký. No, je to samé? Ty jsi z toho rádia. Tak... No právě, vždycky se řekne radioteleskop, no, že jo? Ne, tak jako vždycky se řekne chytrý jak rádio, že jo? No. Takže jak vlastně vznikl název teleskop, víš to? Tak skop je něco, co jakoby monitoruje něco. Nebo ještě se to řecká, to mě je tuplem, ne? No a tele je nějaký přenos, že jo? No ono to je vlastně latina, to z latiny. A v podstatě to znamená, tele je vlastně daleko. No, jako vzdálený. A skop je pohled. No. Takže jako dalekohled. Aha. Takže to je teleskop. Samozřejmě, my se asi dostaneme k tomu, proč vlastně ty dalekohledy potřebujeme, jo? Ale dneska skutečně jsou dvě základní konstrukce astronomických přístrojů nebo těch dalekohledů. Když teda bereme, a budeme se dneska v tomhle pořadu bavit o viditelném světle. No. Jo, nebo řekněme, v takovém oboru, v jakém pracují ty skutečně daleko, jako máme tady u nás na hvězdárně, nebo jako daleko tady toho typu. Protože samozřejmě světlo je část elektromagnetického záření, do kterého patří taky ultrafialové záření, rentgenové a gamma na jedné straně a opačné straně infračervené a rádiové. Že? Ale rádiové záření se přijímá jiným způsobem než to viditelné světlo. Že? Tohle nemůže fungovat. Tohle je vlastně teleskop a takový ty satelity, ty talíře jsou radioteleskopy. Teleskopy, ano, a pak máš třeba gamma detektory. Že? No, ještě k tomu. Jo. Nebo rentgenové detektory. Že? Takže je to takové složitější. Takže bavme se o viditelném světle. Ano. To znamená o takovýhle přístroje, jako jsou tady. No tak vlastně... Takže tam co jsou čočky a zrcadla. První prostě potřeba říct, co dalekohled, jo. Tak teleskop, jako zařízení, které umožňuje vidět do dálky, tak ten se vlastně skládá jednak z objektivu a jednak z okuláru. A kombinací těchto dvou optických členů vlastně umožňuje to, že nabízí nějaký pohled, jakoby, že vidíš jakoby vzdálnější věci, tak jako by byly blízko. Jak už to popsal Galileo Galilei. No a vlastně problém je ten objektiv, protože to je vlastně mnohem větší věc než ten okulár vzadu, tak do zhruba průměru 1 metru lze ty dalekohledy nebo ty objektivy robit ze skla, jako takzvané čočkové dalekohledy, tady vlastně je jako kombinace nějakých čoček předu. Ale problém je ten, nebo že vlastně... Nebo i z plastu dneska, že? Nebo i z plastu. Ale problém je ten, že když už je to skutečně velké sklo, jakože má poměr ten metr, tak vlastně, aby to poskytovalo kvalitní obraz, tak to musí být neobyčejně přesně vybroušeno, aby to mělo ten přesný tvar, jaký má mít. A když je ta čočka hodně veliká, tak se vlastně začne pod vlastní vahou bortit. A není schopna udržet ten tvar. Jo. A proto vlastně dneska větší dalekohledy se dělají ze zrcadel. Je to vlastně obrovské zrcadlo, které vlastně funguje tak, že vlastně přichází to světlo, to zrcadlo má nějaký takový vypouklý tvar. Od toho povrchu toho zrcadla, které je nějakým způsobem pokovené, aby odráželo světlo, tak vlastně to světlo odrazí také do ohniska a tam je buď okulár, nebo tam jsou nějaké detektory. V podstatě je také vlastně říci to, že... Ale pro mě to není jakoby jeden kus toho zrcadla, ne? Nebo jako, no, největší jednolité zrcadlo na světě, astronomické, má průměr přes 10 metrů a nachází se na Kanárských ostrovech. Ale my se budeme bavit o větších dalekohledech. Jo, a to už z jednoho kusu... Jako... Stejně teda 10 metrů z jednoho kusu zrcadla, to už je solidní. No, tak to je vlastně tak jako zhruba 2/3 sálu našeho planetária. Tak zhruba. Skoro celý planetárium už to vezmu. Jako, že planetárium, ta projekční plocha má průměr 16 metrů, tak je to o něco. Tak by se tam akorát tak vešlo. No, ale i to vlastně, aby se nebortilo, tak musí být různě podpíráno ze spodu, protože zase aby se vlastně váhou neprohlo, že jo? Protože to je velká deska. A to byl vlastně dlouho velký problém, protože největším dalekohledem na světě, funkčním, byl 5-metrový dalekohled na hoře Paranal, nevím, teď ti nepomůžu. No, já se nespomenu, to je jedno, to si vygooglíte. Bylo to ve Spojených státech. No. A byl to daleko právě z jednolitého kusu skla, o průměru 5 metrů. Potom ho trumfl Sovětský svaz, který postavil 6-metrové zrcadlo, ale to už mělo problém právě s tím, že se pod tou vlastní váhou bortilo. Pak se dlouhou dobu nic nedělo. A pak se vymyslela taková finta, že vlastně to zrcadlo je poměrně tenké.
a ze spodu jsou v podstatě takové servomotorky, které do něho tlačí a deformují ho jako... Proti té deformaci vlastně. Ano, tak, jo. Aby zase zachovával ten tvar. Jo. Ale to samozřejmě šlo udělat až když jako v podstatě přišla moderní technika. Jako, Do té doby to bylo jako problematické. No a to také se zdalo, které nevydrží věčně, ne? Protože když tam... Jasně, no. Ono to taky jako zase problém ten, že vlastně ta plocha je pokovená, buď nějakou vrstvou tenkou hliníku nebo něčím takovým, no ale ty materiály na vzduchu oxidují, takže vlastně je to ta odrazná plocha jakoby šedne. Mm-hmm. Jo? A samozřejmě se na tom usazuje prach a podobně a ono zase čistit jako není jednoduché, protože když to setřeš jakoby prachovkou, tak tam vlastně uděláš škrábance. Což taky samozřejmě jako je proti jakoby duchu toho používání toho přístroje. Takže vlastně dneska se ta velká zrcadla dělá jiným způsobem. Nicméně vlastně možná bychom se možná měli říct proto, proč vlastně má smysl stavit velký daleko. Protože to touha, že jo? No tak ono to je docela jednoduché, proč vlastně jako existuje takové, proč vlastně vůbec je dalekohled, jo? Dalekohled vymysleli už na konci 15. století, nebo na přelomu vlastně 15. a 16. století a vlastně ten dalekohled má dvě takové základní funkce, a to jednak, že vlastně sbírá víc světla, takže umožňuje vidět slabší věci, a potom vlastně kombinací těch optických členů umí to, že vlastně umožňuje zahlédnout i menší detaily. Mm-hmm. Takže vlastně jakoby umožňuje zahlédnout větší podrobnosti. Ono vlastně i tenhle dalekohled, jo, když vlastně člověk používá pouhé oči, tak i ve tmě, že jo, to asi naši sedmikráskaři znají, tak se tím rozšíří tady ta zornička, ta díra do toho oka. A ta má vlastně u těch jako největších šťastlivců průměr až 8 mm. Takže máš jako díru, která vlastně 8 mm. Aby polapila prostě víc světla. Ano, polapila víc světla. No, ale když použiješ takový dalekohled, který má průměr objektivu 5 cm, a dáš si to vlastně kočím, že jo, tak najednou vlastně vidíš, jako kdyby vlastně oči a ta díra byla 5 cm. Hmm. Takže takový dalekohled pozbírá tak 150x víc světla než oči, jako ty nejlepší lidské oči. Jo. Proto se taky daleko hledem nedíváme přímo do slunce. Ano, to je jako v noci to je výhoda, ve dne to není úplná výhoda. No ale takže vlastně i takový dalekohled umožňuje zahlednout výrazně slabší věci a tím, že i nějakým způsobem zvětšuje ty věci, tak umožňuje zahlednout i drobnější věci. No a to vlastně byl ta zásadní objev toho Galilea Galileiho, který začal systematicky pozorovat vězdnou oblohu, že zjistil, že jsou vidět ve vesmíru věci, které očima nevidíš. No takže takovýhle jednoduchý trader, který koupíš někde v diskontním obchodě za pár stovek jenom, tak vlastně se sbírá 150x víc světla, než kolik se sbírá lidské oko. No a když by si třeba použil dalekohled, který mám u nás na hvězdárně, tak se sbírají ty daleko, mám třeba ten dalekohled o průměru objektu 15 cm, takže bychom měli takovýhle velký oko, že jo? Tak ten se sbírá až 1500x víc světla. Jo? Což už samozřejmě znamená, že z dalekohledy u nás na hvězdárně, i když tady máme, že jo, spoustu poličního osvětlení, tak zahledneš tak zhruba 100 000x slabší věci, než nejslabší věci viditelné očima. Jo? Takže vlastně jedna funkce toho dalekohledu je, aby se sbíral co nejvíc světla, a druhá funkce toho dalekohledu je, že musí jakoby umožnit zahrnout co nejmenší možné jakoby objekty na obloze. Mimochodem používají ještě astronomové vůbec jako dalekohledy tohoto typu, jakože čočkové nebo už jenom zrcadlové? No, jako tohle používám, jako když se chce něco tak podívat a nesmí mi tahat nějak větší dalekohled. To se tím leze v podstatě i do přibližního zavazadla nebo letadla. Jo, ale jinak vlastně... ty čočkové dalekohledy, které se používají v praxi, mají průměr objektivu tak do 30 cm. A ta cena teda strašně rychle roste. Jo. Levnější vyrobit zrcadlový dalekohled, takže dneska si amatér pořídí domů i třeba zrcadlový dalekohled s průměrem objektivu 1 metr. Už takový jako jsou nadšenci. A je to vlastně jakoby ve finále, jako, má to tak cenu, řekněme, jednoho pokoje brněnského bytu. Jo. Tak 1,5 milionu. Jsem teda dlouho nekupoval žádný pokoj. 1 až 2 miliony korun, jo. Fakt, ale, to no, no, no. Ale tak velký, jakoby čočku daleko se nekoupíš. Prostě není možné jako koupit to dneska. Takže to je prostě už mimo možnosti.
No ale co je podstatné, tak jedna věc je, že vlastně ten dalekohled, jak jsem říkal, čím větší má objektiv, tak tím víc pozbírá světla a zároveň umožňuje zahlédnout menší věci. A to je vlastně ten důvod, proč se staví velké dalekohledy. Aby měli co největší sběrnou plochu, aby teda pozbírali co nejvíc světla a zároveň, aby viděli co nejmenší možné věci. Jako prostě uhlově, detaily, drobnosti. A ovšem u těch, jakoby u toho takzvaného úhlového rozlišení, to znamená u těch detailů, existuje jakýsi trik, že ty vlastně nepotřebuješ postavit celou řadu, jako nemusíš postavit jeden velký dalekohled, ale můžeš postavit celou řadu menších dalekohledů, které spojíš dohromady. Tomu se říká interferometrie. A já tady mám takovou animaci, jestli nám ji Michal ukáže, je to, jak funguje interferometr. Jsou tady takhle dva dalekohledy, jo, a přichází světlo od těch dalekohledů. Jo, teďka vidíte, jak to vlastně putuje od zrcadla jakoby do těch přístrojů dovnitř. Jo, jo. A pak to jde takhle do podzemí, kde se to takhle potká v nějakém zařízení uprostřed. A tam se vlastně jakoby rekonstruuje oblast. A ten dalekohled funguje, jako kdyby bylo to zrcadlo takhle veliké. Aha. Pochopil si to. Pojď si, Michale, můžeš pustit ještě jednou. Světlo z vesmíru přelétá, je chyceno dvěma menšími dalekohledy. Od těmi hvězdy, zrcadly, ta se odrazí takhle, k tomu jakoby okuláru. Ty zrcadla to pustí takhle do speciální aparatury, která je v podzemí. Tam se ty paprsky potkají a tam se ten obraz zrekonstruuje. No a, ta porotura, to je všechno na bázi jakoby zrcadel? Ano, zrcadel. A vlastně takovým jakoby největším interferometrem, takovýmhle virtuálním dalekohledem na světě, je ten, co se nachází nahoře, Paranal. A už jsem si vzpomněl, ten americký dalekohled je nahoře. Palomar. Palomar. Nahoře, tam by se to dobře pletlo, Palomar, ne? To postavili tam. Tak, jako proto jsem se to... Tak a ten pětimetrový velký dalekohled je nahoře Palomar, ale tenhle dalekohled je nahoře Paranal. A je to takový kvartet, 3 nebo 4 osmimetrový dalekohledů, přesně tak. A ty právě fungují pomocí dalších ještě menších dalekohledů, které jsou kolem, oni se tam za chvilku ukážu. Takhle vlastně funguje jakoby jedno zrcadlo. Jo. Tyhle 4. Každý má průměr 8 metrů a dohromady to má přes 100 metrů. Jo. Ale aby mohli takhle fungovat, tak je tam spousta menší dalekohledů. Pomocí nich se takhle ještě zvětší jakoby to, ta plocha, z které oni jsou schopni pozorovat. Ale je to díky tomu, že v podzemí je prostě komplikovaná soustava různých jakoby rozvodu toho světla, všechno se to potom potkává v centrální budově, musí se to synchronizovat, přesně vymyslet a takhle. A pak ten přístroj funguje takhle dokonale. A... Čili tam se vlastně musí synchronizovat, aby se dívali vlastně všichni v podstatě stejným směrem, aby se to jako nedostřelo nebo nedublovalo. Ano. Tohle byly animace, pak tam máme krásnou fotografii, to se jmenuje Kvartet VLT. A takhle to vypadá, jak ty dalekohledy pracují v podstatě v noci. Teďka teda každý funguje sám o samotě, jo? Protože každý vidí, že se otáčí jiným směrem. Koukám, že si koukají, no. Ale když funguje jako ten interferometr, tak vlastně všechny hledí stejným směrem i pomocí i s těma malýma dalekohledama, které tam jeden nevidí teďka popředí. Jo. A pak teda funguje jako obrovský přístroj. Jo? Takže to je taková krásná animace toho, vlastně, jak se posouvá jižní hvězdná obloha, protože ten dalekohled je, jak jsem říkal... A to obloha je krásná teda. Ta obloha je krásná. Je to nejkrásnější obloha vlastně asi na světě. No a... Mimochodem, jak se vlastně tam třeba zajistí to, že tam fakt jakoby je tma? Jakoby, víš, že tam postaví prostě takovouhle drahou laboratoř a že tam pak nepřijde nějaký developer a neřekne, tady postavíme městečko. Jako tady zrovna v konkrétním případě té Chile, tak tam to funguje tak, že Česká vláda má roku se znat nějaký speciální zákon, který chrání jakoby tu oblast, jo, fakt, aby tam byla jako... plavá obloha. A ono teda, jako já jsem tam byl, jo, tak ono to je vlastně v polopoušti, jo, taková kamenitá poušť. Takže tam nic nežije. Jako, tam se nic nežije. Nehrozí tam, jako, že by tam vyšvili městečko. Kromě těch astronomů, jako, tam nic nežije. Ale zase není to tak, jako, že by tam jako absolutně bylo všechno zakázáno, protože i přímo v tom areálu jako, je třeba tlumené jako by noční osvětlení, ale velmi tlumené. A vlastně kousek od tam vede jako silnice, kde jezdí auta. Jo. Akorát, že je to jako daleko. Nebo jako, jako desítek kilometrů. A navíc tam je takový zvláštní klimatický efekt, že vždycky večer se tam nahrnou mraky a ty mraky vlastně zakryjou všechno, co je pod ním a pod tou horou. Jo? A ty mraky vlastně fungují jako jakási jako taková čepice, že jo, ochrana před tím světlem. Clona, přesně tak. Ale jako fakt ta obloha je tam i tak jako vynikající. Samozřejmě třeba přelétající letadla jsou vidět a takhle. Když tam byl teda tak jakoby porovnání třeba s oblohou u nás, ať už já nevím, třeba prostě ve městech, jako třeba v Brně,
nebo tak, tak kolikrát tam jako vidíš víc nějakých objektů? Tak tam, jsme říkali, že vidíš kolik 500? Nebo? Tam vidíš všeho víc. Jako. To je obloha, kde i lajci žasnou. odborníci diví, ne, lejci, vidí. A ne, ano, jak se říká, lejci žasnou, odborníci, nevím, jak to tam je. Nevím taky. No tak tam totiž jako vlastně je to tak, jak by to mělo být, jo. A jakože ta příroda se chová tak, jak se má chovat, jo. To znamená, že skutečně tam jsou vidět, jako je vidět spousta hvězd, tak zhruba asi 3000 hvězd jako na celé té polokouli. A my jsme říkali, že v Brně vidíme nějakých 500? Stovky. Řádově. Navíc další věc je, že vlastně na rozdíl tady od města, kde když jako se díváš takhle blíž k obzoru, tak tam ty hvězdy slábnou, až prostě zmizí v tom oparu, tak tam teda je to tak, že je ten obraz ostrý až k obzoru. Takže skutečně vidíš, jak ty hvězdy, tak jako nějaká jasná hvězda, jak se blíží k obzoru, jenom zblikne a zmizí. Zatím ho zdále nemohou. Jasně, no. A tohle potom samozřejmě Mléčná dráha krásně jako září. Já jsem tam byl v době, kdy byla vidět planeta Venuše a ta planeta Venuše vlastně teďka taky vidět Venuše. Je to zářící jasně nápadný bod. Ale tam, jak je vlastně kolem tebe tma a svítí tam ta Venuše, tak ty vrháš stín od Venuše. Že prostě vidíš takhle, jako stojíš a jako není to tak nápadně jako za slunečního dne, ale prostě můžeš si všimnout toho, že vrháš stín. Ale je to od planety Venuše. Jako, to je krásný. No, co bylo teda zajímavé taky, ono, já nevím, asi 150 nebo tak nějak 200 km od té observatoře je vlastně půlminové město, Antofagasta. Ale to vám nevadí, protože je právě pod těma mrakama, nebo bývá pod těma mrakama. No, ale zajímavé je, že když jsem tam byl, tak já jsem měl na obzoru takový kužel tam svítil. Já jsem říkal, tak tam vidím to město v dálce, zář toho města. Že jo. Ale pak jsem si uvědomil, že to vlastně na opačné straně a že to není teda jako zář města, ale je to takzvané zodiakální světlo. A o tom jsme se tady myslím už bavili. Ano, to jsme viděli vlastně v prvním roce sedmi krásy, jsme se na to dívali. Je to sluneční světlo rozptýlené na drobných prachových časticích, jako které jsou mezi Marsem a Jupiterem. A není příliš jasné, jako jak ten jev, jako, nebo odkud se ten prach bere, ale je tam. No a ono to bylo takové svítící kužel krásné, jako já jsem to teda viděl párkrát v životě, a tam jsem to teda, tam to bylo bez diskuse, že to je ono. No a co bylo také zajímavé, jak jsem se jako tak díval na tu oblohu a pořád jako tu přiletěl meteor, jako takový slabý a přiletěl za chvilku další a pak další. Jo. Tak tam jako padaly hvězdy. Tam pořád padaly hvězdy. A já jsem se trošku, jsem se říkal, jako, že nějaký meteorický roj, jako, že je v činnosti. No a pak jsem si uvědomil, co to je. Ono je to tak, že vlastně naše planeta Země se vlastně prakticky bez, jakoby pořád potkává s těmi drobnými prachovými částicemi, které vlétávají do zemské atmosféry. A ty prachové částice ale nejsou spojeny s nějakým rojem. Prostě v tom prostoru sluneční soustavy je spousta jakoby těch částic, které se jakoby na zdař Bůh pohybují okolem. Takový nepořádek. Takový nepořádek, no. A ta Země to jako luxuje tak trošku. A oni teda jakoby nevlétají z jednoho směru, takzvanou radiantu, takže tomu se neříká, že to je nějaký roj. A říká se tam jakoby sporadické, no, přeloženo česky, náhodné metody. Náhodné metody. No. Ale oni jsou slabí, protože to právě není spojeno s nějakým rojem většinou. No a jako jich vidět tak jako řekneme 10-15 za hodinu. Ale musí být na tmavé obloze. Prostě v České republice tento jev vidět není, protože není v České republice obloha. Není tady tma. A tam to je. Proto říkám, že tam vlastně ta obloha funguje tak, jak má. Jako, nebo jak funguje, akorát my to nevíme už dneska. Takže ta obloha je teda úžasná a právě tam se staví ty různé velké dalekohledy a právě i tam se staví ten největší dalekohled na světě. Ukážeme si ho teda. Než si ještě ukážeme srovnání sběrných ploch. Je to takový diagram, který teda jako bude těžko rozlišitelný. Ale to jsou v podstatě... To si jakoby, chtěl zedmikráskařům trochu zamotat hlavu, když se... Ano, no, tak dole poznáš, ne, tam je, myslím, že tam je tenisové hřiště, jako vidět, jo? Jo, vedle vpravo je basketový, nebo ano, co basket, to je. Ano, přesně. No a to ostatní jsou vlastně jakoby schematicky naznačená nějaká zrcadla, různě veliká zrcadla, která jako lidi jako postavili jako, jakoby vlastně objektivy různých astronomických dalekohledů. Já si myslím, že velmi zajímavý je takový ten kroužek v levém dolním rohu, takový ten tučný kroužek. Ano. Tak to je Hubbleův kosmický dalekohled. Jo.
A potom hnedka vedle něj vpravo, jaké jsou takový ty plástve šesti, jako takový ten šestiúhelník. To je James Webb. No. A to, co se bude stavit, ten velmi velký daleko je, tak ten je v pravém dolním rohu. To je ten velký kompakt disk. Ano, takový ten velký donut. Ano. No jo, donut. To vlastně je velmi velký dalekohled, který vlastně poměrně brzo vznikne. Já teda nevidím na ty popisky, tak jinak to všechno ostatní, to jsou vlastně jako funkční dalekohledy. Prostě ano, to jsou různý funkční dalekohledy, nebo dalekohledy, které se budou brzo stavět. No a jak jsem říkal, že vlastně ty dalekohledy slouží k tomu, aby jednak jako viděli co nejmenší možné detaily. To se dá obejít právě tím tou interferometrií, to znamená, že se spojí řada menších dalekohledů dohromady a pak mají jako dosáhnout takového uhlového rozlišení jako nějaký větší přístroj. Tak věc, kterou ovšem jakoby nemůžeš nějak jakoby obejít, je, když potřebuješ pozbírat co nejvíc světla. A na to potřebuješ co největší jako sběrnou plochu, co největší zrcadlo. A to je ten důvod, proč se staví velmi nebo extrémně velký dalekohled. Proto je vlastně ta velká sběrná plocha, tak jak jsme viděli na tom obrázku, aby jednak mělo to velké uhlové rozlišení, ale také, aby se sbíral co nejvíc světla. A ta velká sběrná plocha se teda dneska staví tak, jak to víme, jak to známe teda u toho Jamesa Webba, vlastně, že to je ano. Několik malých zrcadel a každý ano. Má třeba svůj nějaký motorek a teda ano. To vytvoří plochu. Akorát těch zrcadel je hrozně moc. Ten extrémně velký dalekohled se staví vlastně asi 25 km od toho dalekohledu velmi velkého, co jsme před chvilkou viděli, od toho kvarteta těch čtyř velkých strojů. A to z toho prostého důvodu, že se chce ušetřit za servisní místnost, protože se vlastně bude ovládat ze stejného místa jako ten velmi velký dalekohled. V podstatě se postaví jenom observatoř, natáhnou si kabely a už se nemusí stavit hotel pro techniky a zázemí. Bude to všechno na jednom place. A bude to, staví se to teda v poušti Atacama nahoře, která se jmenuje, co jsem musel napsat, Cerro Amazonas. Ve výšce asi 3000 metrů nad mořem. Jo? To je dobrý, to ještě můžou bez kyslíku, teda bez kyslíkový bomby tam být, že? No ano, to jo. No a to zrcadlo bude mít průměr skoro 40 metrů. 39,3 metru. Mimochodem, to by mě ještě teda taky zajímalo, že teda jako odskakuju od toho, tak ta výška nadmořská hraje při tom pozorování nějakou jakoby, roli? Třeba hraje. A hraje, a to proto, že ten dalekohled nemá ten vesmír sledovat pouze ve viditelném světle, ale i v tom blízkém infračerveném záření. No. S infračerveným zářením je problém v tom, že ho vyžírá vodní pára v zemské atmosféře. A proto vlastně, ale nevíte, vodní pára je samozřejmě uhladěné moře. A čím z toho pašvíš, tak tím jakoby v té atmosféře je méně vodní páry. Takže jsem chtěl zeptat, jakože když by se postavil, jako se dneska staví třeba vrtní plošiny, tak kdyby se nějaká takováhle plošina postavila prostě uprostřed Tichého oceánu, kde tady jako zaručeně bude asi největší tma, tak tam neuvidíš tak nic. Tam neuvidíš tam neuvidíš právě, tak tam nebude, neuvidíš na červeném vodu. Jo. Takže proto se to vlastně staví ve vyšších nadmořských výškách, aby se dostal na tu nejvlhčejší část atmosféry na dní. A zároveň teda ještě samozřejmě tam, kde je sucho, proto poušť Atacama. A navíc teda ještě oni vlastně ty pláně kolem jsou hodně solné a tak ta sůl i přirozeně vyžírá tu vlhkost ze vzduchu. Takže vymalá jde zase sníh, tak tam by to teda taky by to mohlo vadit. No a jak jsem teda říkal, tak ten dalekohled, to velmi velkého dalekohledu, nebo extrémně velkého dalekohledu, bude mít 39,3 metru, ale bude teda obrovský, protože to samozřejmě nejde jenom o to zrcadlo, ale jde o tu celou konstrukci a podobně. On bude vážit 2800 tun. Tyjo. Jo. A on bude v kopuli. Jo, bude v kopuli. A ta kopule, to jsem si tady musel napsat, tak ta bude mít výšku 74 metrů a průměr 86 metrů, bude se celá otáčet. A aby se člověk dokázal představit, tak tam máme srovnání velikosti obrázek a je tam srovnání velikosti s ještědem. Ježišmarja. Takže takhle bude velký ten dalekohled. Jako představa, že by se ještěd otáčel v podstatě ještě k tomu. No, ale jako ten ještěd je menší, že jo? No, já, no právě, no, ještě jako, že když vezmeš tu špičku, jo. Takže takhle bude vypadat ten dalekohled, jako jo.
A jako bude to skutečně, musím říct, stroj na zázraky. Myslím, že tam mám i obrázek, nebo je to video. Jsem, že takhle obrovský. Tak ono to asi bude zase z nějakých jako lehkých materiálů. Takhle to vypadá, když si do toho čtyřech stoupneš a vidíš tam jako teda laserové paprsky, k tím se ještě dostaneme, co to ty lasery znamenají. To bude tak jako, to bude spíš vypadat jako, takový jako jak zvězdných válek, bych řekl, nějaké dělo laserové. Jaký zaměřovadlo nebo co? No, to vyrábí umělé hvězdy, protože ty potřebuješ k tomu všemu umělé hvězdy. Podstatně je teda... Nebo co? No, to jak... Promiň, se skáču, promiň. To hlavní zrcadlo, ono to vlastně ukazovalo se na tom obrázku, kde jsme měli ty porovnání těch sběrných ploch, bude teda jakoby mít poměr těch 39,3 metrů a bude složeno z takových malých šestiúhelníkových zrcadel. Ono jich bude přesně 798, každé to zrcadlo bude mít průměr 1,5 metru zhruba, 1,4 metru, aby jich 798. Ale ve skutečnosti se jich vyrobí ještě víc, asi dalších asi 150 kusů víc, proto aby se mohli vyměňovat za chodu. No, když třeba nějaký se zešedne jako dřív, jako jo, nebo se jak poškodí, nebo něco. Jo. Nebo vlastně oni díky tomu, že i když to bude v té kopuli, a bude se to zavírat přes den, tak samozřejmě tam si dostane nějaký prach, takže oni to vlastně musí průběžně čistit a pokovovat. Takže v podstatě vždycky jako vymění třeba 5 těch zrcadel, odvezou to na vyčištění a pokovení, ale je tam ale 5 nových. Jak se to čistí? No, čistí se to většinou proudem vzduchu anebo proudem destilované vody. Aha. Jo. No takže a Iron, jak doma. Ano, přesně, když to prostě okenou, jako, takovou trošku dražší okenou. Jako. Ten daleko, jak jsem říkal, jako výsledná cena za ten daleko bude asi 1,5 miliardy euro. Jo. Ale pořád je to... 10x méně, nebo 6x, 7x méně než... Ano, za cenu jednou webu by si postavil 6 takových monster. Jako. A to si tam myslím, že nakonec míní, protože kdyby se to jakoby zautomatizovala ta výroba, tak samozřejmě... Tak to bude levnější, protože tohle je originál, jo, tak jako kopie bude levnější. No a aby to zrcadlo celé mohlo právě fungovat, tak je právě potřeba, aby měla takzvanou adaptivní optiku. Jo? A to je právě, to jsou ty lasery, co jsou tím spojeny. Ta adaptivní optika je věc, která vlastně umí oblafnout svým způsobem neklidnou zemskou atmosféru. A když se člověk podívá na oblohu takhle očima, třeba dneska večer, když by bylo hezké počasí, tak si může všimnout, že ty hvězdy poblikávají, že mrkají. To je atmosféra. No, ano, to je díky atmosféře zemské, protože vlastně ty hvězdy neblikají, že? Jako to vlastně dělá neklid zemské atmosféry, která ten obraz rozmazává. Dokonce, že když se člověk vezme nějaký dalekohled a podívá se na tu hvězdu dalekohledem, tak ji vlastně nevidí jako zářící bod, ale vidí jako kotouček malinký. Malinký, ale kotouček. Jo. To je jednak způsobeno tím právě tu atmosféru, pak je to taky způsobeno nějakými ohybovými jevy, vlastně vlnovou povahou světla, když se tak vezme. No ale to samozřejmě všechno snižuje rozlišení, že jo. A ve skutečnosti, když ty hvězdy jsou obrovské objekty, tak jsou od nás tak daleko, že prostě jsou tu zářící body, jo, většina z nich. No a abychom jako dosáhli co nejostřejší obrazu a aby vlastně i ten dalekohled, protože je složen z obrovského množství menších částí, když se třeba naklání, tak samozřejmě na to působí gravitace, že jo? Takže on by se různě prohýbal a tak jako, tak vlastně má takzvanou adaptivní optiku, která jinak zaručuje jeho ideální tvar a zároveň vlastně deformuje to zrcadlo tak, aby vyrovnávalo deformace atmosféry. Mm-hmm. A tomu se říká adaptivní optika a my se podíváme na první a to je princip adaptivní optiky, jo? Takhle to vlastně funguje, přichází jakoby světlo od nějaké vzdálené hvězdy, zemská atmosféra ho také rozvolní, že jo? Mm-hmm. A vidíme obrázek dole galaxie, jak je rozmazaný díky tomu, že zemská atmosféra je neklidná. No. A teď se zapne adaptivní optika a ta v podstatě s těmi zrcadly, jako, tady to vidět, že nám, jako na to zrcadlo se jakoby ze spodu jsou jako nějaký motorky, který jakoby začnou ten obraz deformovat tak, aby v podstatě fungovalo proti tomu, jak se chová zemská atmosféra a ten obraz se zaostří. Tyjo. No ale že jo, problém je v tom, jak dokázat, abychom poznali, jak je ta atmosféra zdeformovaná. No. A na to slouží ty lasery, které jsme tam předtím viděli, na tom zázrak stvoření. Jestli nám to zase, Michale, můžeš pustit, aby jsme... Jo, to je ono. No, můžeš i tohle. Jo, já tohle jsem zrovna nemyslel, ale pust to. Ano, už to vidím. Ano. No. A to bude takový dokument kratší o tom dalekohledu, ale podstatné je, že vlastně oni si, ti astronomé, vyrobí umělou hvězdu. Vyrobí si pomocí laseru, pomocí sodíkového laseru,
teďka tam zrovna zasvítil, jako je to hezky vidět. Ten laser ve výšce asi 90 km nad zemí, tam je taková vrstva, kde je sodík a ten sodík se rozsvítí. A oni si vlastně v té výšce 90 km vyrobí jako zářící bod. Ten bod pozorují pomocí dalekohledu a sledují, jak se deformuje. A z toho, jak se ta hvězda uměle rozmazává, tak oni vlastně jsou schopni spočítat, jak se ta atmosféra vlní v tu chvíli a, podle toho... a přepočítávají to a deformují to zrcadlo tak, aby to oblafli. Ale protože jsou ta zrcadla velká, tak se stačí jeden laser a mají takhle ty lasery tady v tomhle případě těch 8-metrový dalekohledů, které už jsou v provozu 2 nebo 4, ale v případě toho extrémně velkého dalekohledu těch laserů bude mnohem víc. A takhle to prostě budou dělat. Jo? Takže to vypadá, že takhle vlastně vyrábějí umělé hvězdy a takhle funguje ta adaptivní optika. Zase si říkám, co to musí být za počítač, jako co to všechno vlastně furt přepočítává, že jako no ty každou vteřinu vlastně jinak. Nejlepší je, že vlastně oni ty lasery jsou vidět očima, jo. Takže když tam seš, tak vidíš... Takže to, co takhle vidíme jako na tom filmu, tak to takhle je vidět jako nejsou tak jasný, ale vidíš to tam, jo. Takže když tam seš, tak to je takový tanec těch dalekohledů a do toho stají ty jakoby, světelný meče, jako, které jako vysílají k obloze. No, jak říkám, zajímavé, že ty světelné meče jim nevadí při tom pozorování. Dělali se studie, jestli to, jako, jestli vlastně tohle laserové se to nemůže kontaminovat ta pozorování a ne. Ale samozřejmě musí se to jako vymýšlet tak, aby se třeba ten jeden dalekohled nedíval do míst, jako, kam míří ten druhý dalekohled. Takže je to takové jako samozřejmě všechno synchronizované a podobně. No ale takže takhle nějak vlastně funguje ta adaptivní optika a takhle vlastně bude fungovat ten dalekohled, který vlastně bez těchto věcí by nefungoval. Já teda na tom vždycky nejvíc obdivuju to, že tohle někdo vymyslí. Že to nikoho napadne, prostě, já jsem teda četl o tom, že to samozřejmě nevymysleli astronomové, ale vymysleli to firmy, které dělají špionážní techniku. Protože samozřejmě podobný problém je při pohledu z vesmíru na Zemi. A tak, aby špionážní družice jako viděli ostře, tak taky potřebují si to zaostřovat ten obraz. A ta armáda je vždycky trošku napřed, že? A teprve potom to dají teda jakoby civilistům k dispozici, jako astronomu. Ale samozřejmě nevím, jestli to je úplně pravda, jo? Ale každopádně to teda taková... Tak nebylo by to poprvé ani naposledy, ta armáda byla trošičku napřed a pak uvolnila nějaká data jakoby běžným civilním vědcům. Teda ta obloha je fakt neuvěřitelná. No, on je to teda časozběr, to znamená, že to je rychle hýbe ta obloha. No a pak máme ještě jeden obrázek, jmenuje se to teaser a je to taková videoupoutávka vlastně k tomu dalekohledu, která teďka hodně běží jako právě na Evropské jižní observatoři, protože Evropská jižní observatoř bude ten dalekohled provozovat. Tady je vlastně vidět ta hora, na které to vzniká, jako je taková animace. Taky trochu uřízli tu horu, co? No, se řízli asi o 20 metrů. Teď vlastně to jsou vidět ty lasery, takhle budou to fungovat, tak aby se mohl jako s tím dalekohledem pozorovat, jo. No a teď vlastně jakoby ta upoutávka jakoby představuje, čemu se bude věnovat jako takový detektor, jo. Protože vlastně... To je Saturnovy prstence. No, on jako v podstatě bude se věnovat jakoby hledání těch nebo odpovědí na ty jakoby nejzákladnější a nejsložitější otázky, kterých je samozřejmě jako celá řada. Ale samozřejmě to bude stroj jakoby na objevy, respektive jako nejvíc ti astronomové, kteří se kolem toho pohybují a je super, že kolem toho se pohybují pár jakoby českých astronomů, tak vlastně očekávají, že ten dalekohled objeví něco, co nečekali. Chápeš, jako jedna věc je, že odpovíš na nějaké dotazy, jako jo, že máš daný výzkum, co chceš hledat, ale že to vlastně objeví něco, co tě ani nenapadlo, že, jako, že vlastně že nevíš, že to existuje. Aha. Jo. A, no a se to podaří. Máme tam potom ještě jeden takový obrázek, který se říká časozběr, nebo video, to je časozběr video. A to je takový, jako jo, tady jak zapadá mlečná dráha nad Paranalem. No a vlastně úkolem toho extrémně velmi velkou dalekohledu je jednak hledání exoplanet. Mm-hmm. Jo. Bude schopen zřejmě pozorovat exoplanety o velikosti Země a menší. Mm-hmm. A zřejmě možná i něco vyfotografovat. Jako. Mm-hmm. Než bychom viděli kontinenty, ale uvidíme. Mimochodem, teďka, když si podíváš, tak je vpravo vidět taková světlá zářka. A to je to zodiakální světlo. A to je to zodiakální světlo. Aha.
No, potom vlastně bude studovat povahu temné hmoty, o to jsme tady už mnohokrát mluvili, s Norbertem Wernerem, přesně tak. Co také vlastně bude, nebo jeho úkolem bude taky nahlížet do míst, kde jednak jako se tvoří jakoby sluneční soustavy, abychom si něco dozvěděli o naší minulosti, ale zároveň teda i, že bude studovat takoby ty největší struktury ve vesmíru, jo? To znamená, taky jsme se už tam o tom bavili, že vlastně galaxie nejsou ve vesmíru rozmístěny náhodně, ale tvoří jakési zluky, a když se to jakoby zobrazí, tak vlastně jakoby oni tvoří jako galaxie, jakoby stěny bublin, jako, že vlastně uprostřed těch bublin je galaxií málo a na těch stěnách je těch galaxií hodně. A někdy se hovoří jako takové pěně, jako galaktické pěně, že jako ty galaxie tvoří jako pěnu ve vesmíru. Nikdo moc si není jistý proč, jako, jo. Ale jako, je to zajímavý objev. No a potom vlastně bude zkoumat jakoby pravdivost takových těch základních jakoby fyzikálních konstant. Hlavně jako vlastně to, co jako všechny trápí, je ta povaha temné energie. To znamená to, že vlastně rozpínání vesmíru místo, aby se logicky jakoby zbržovalo pomocí gravitační síly, tak se vlastně pořád zrychluje. A není vlastně jasné vůbec, že by to přepsalo i učebnice třeba, jo, potom. No tak hlavně by se mohlo zjistit jako proč, jako, jo. Jako to my ten je známe, ale jako nevíme, proč se tak proč. Děje, jako, jo. Což je takové dost depresivní. Ty jsi říkal, že se na tom podílejí i nějací čeští věci. To znamená, že ten dalekohled bude fungovat třeba na podobném principu jako ty vesmírné teleskopy, ať už je to Hubble nebo James Webb, že si vlastně bude moct jakoby každý astronom si sestavit nějaký výzkum a dát ho do nějaké jakoby soutěže a pozorovat, případně, že dostane prostě své pozorovací okno. V podstatě ano, byť samozřejmě uspět není jednoduché. On je to jakoby mnohem jakoby mezinárodně rozsáhlejší projekt, než vlastně ten Webův dalekohled, protože vlastně se na něm podílí členské státy Evropské jižní observatoře, což teda jako zhruba řečeno se kryje s členskými státy Evropské unie, ale je tam také třeba Austrálie, nebo je tam Kanada, je tam Chile do toho zapojená, Japonsko myslím. Navíc se ten čas ještě, takže se ten čas dělí mezi ty agentury, pak se ten čas taky dělí mezi ty, co dělají ty přístroje. Mimochodem teda jako ten dalekohled má pro mě těch 40 metrů, že jo? Ale i ty přístroje třeba vypadá jako rodinný domek, jako ten detektor, jakože takovou velikost má. Jako, to je fakt jako detektor a to je velký jako opatrovej dům. To je tam nějak navezou, jako, a teďka se to všechno vozí jako do té Chile, že jo? Do té pouště. Jako. To také zajímavé. To je jako vůbec, jako, no, jako, že to je takhle dohromady a funguje to. No takže jako i čas, jakože tam je to třeba tak, že nějaká univerzita vyrobí ten detektor, který se tam potom připojí, za to dostane třeba 20% času ta univerzita a zbytek jako si dělí tě astronomové z celého světa. Jo. Takže to jsou také různé ještě kombinace. Ještě by mě zajímalo, protože samozřejmě jako se dá pozorovat i jakoby třeba slunko, že jo? No tak slunko to dělat, pozorovat nebude, to, se nedá. Jako, to asi jo, ne. Jako, ne. Jako, řekl, takže že přes den to prostě nefunguje. Ne, přes den vlastně. Já když jsem byl teda na tom Paranalu, na tom velmi velkém dalekohledu VLT, tak vlastně přes den tam probíhají servisní zásahy, protože jednak se právě přehazují ty přístroje, nebo aspoň třeba jakoby ty optické dráhy k těm přístrojům. Testují se tam různé věci, opravují se různé věci, které se tam jako můžou stát jako během pozorování. A chystá se takoby na to večerní, na ten noční provoz. Jo. A já si myslím, že to bude teda i podobné u toho extrémně velkého dalekohledu, ale já jsem zažil, my jsme vlastně před tím pozorováním, ještě než jako se setmělo, tak jsme byli v jednom tom baráku, kde vlastně ten dalekohled, a oni dělali takovou rozcvičku tomu s tím dalekohledem. Vlastně prostě jako natočili nahoru, jako do boku, protočili ho a takhle. A tak jsme se tomu trošku divili a promazali. Ne, ano to taky, ale oni říkají, no my tam jako děláme ty servisní zásahy a podobně. A samozřejmě, i když jako jsou všichni strašně pečliví, může se stát, že tam nějaký technik nechá třeba šroubovák nebo něco někde ležet, jako že tam odloží, zapomíná to. Ne. No a tak vlastně s tím dalekohledem hýbeme takhle během dne. Co z toho vypadne? Aby to opadalo během dne, když se to dá jakoby ještě jako zjistit jako a najít a jasně, jako diagnostikovat. Jasně, jo, Až se nestratí noc. Tak, když noci se ozve nějaká rána, že něco spadlo, tak už to nemůže tam si rozsvítit a hledat to tam. No a když zůstanu u své původní teorie, kdyby to namířili na slunce, tak co, tak to spálí celý. No, to je tak prostě. Já si myslím, že dokonce tam budou i nějaké jakoby zábrany, aby to nešlo, jako, jo, že nedovolí ti to tam nabířit. Takže tak.
No, a, ale my jsme viděli jenom sami jako animace a podobně, nevíme, v jaké je to fázi. Myslím, že tam je, Michale, takový obrázek jeden, jako ta uřízlá hora, hodně takový červený kopec, jestli nám to může, ano. Aha. Tak takhle to zhruba to vypadá aktuálně, kdy se teda staví ta kopule. To vypadá jak ta hora v Austrálii, jak se to jmenuje? Ta... Stolová. Stolová hora, děkuju. No. Ne, počkej, Stolová hora je... Ne, počkej, ta je v tom, v Africe. No, tak to nevím, jak se bude. Víš, jak se to jmenuje? No to je jedno, dobrý. No, ale vlastně tu horu uřízli, jako se řízli asi 20 metrů, jako aby tam udělali takovou velkou jako rovnou plochu, kde to vlastně ten daleko potom bude. Je vidět, že tam i dole jsou nějaké, jakoby, asi to jsou možná nějaké baráky pro dělníky a podobně. Cestičku si tam udělali. No, pěknou. Jinak se to vlastně bude ovládat vlastně z místa, kde stojí ten fotograf, jo. Takže vlastně z jiného kopce. A, ale jako... zajímavé je, že Evropské jako unii a ta Evropská jižní observatoř není teda jakoby, jako projekt Evropské unie, ale evropských států, tak se hodně vyčítá byrokracie a faktem je, že ten daleko let se chystá už, já nevím, určitě jako, tak jako 20 let, jako, ale začal se stavět a jestli všechno půjde dobře, tak v roce 2028, což už je za 5 let, jako skutečně bude uveden do provozu. Jo? A evropská byrokracie. No, ale na druhou stranu ve světě se chystá řada podobných dalekoledů a ani jeden z nich se nedostal z rýsovacích prken dosud. Jo? Aha. Takže jako sice jako všichni se smějí jako Evropě, Evropě za byrokraci, ale furt jsme dopředu. Se rozhodlo a sice se diskutuje, tak už se neuhne a už se to dostaví. Jo? Mimochodem, když tam byl, tak kolik tam je zhruba jako obslužného personálu? No, to jako plus minus, jestli je to jako no, desítky určitě. Desítka. Určitě desítky, protože, ale to není tak, jako, že všichni jako přes den spí a v noci pracují. Jako v nocích pracuje málo, protože vlastně přes den se o ty stroje staráče. Tak to jsou ty servismy, jak si říkal, no, co tam nechávají ty šroubováky. Přesně tak, přesně. No a vlastně můžeme se podívat, on ty, jako, budou dva nástupci, takový jakoby hodně, hodně, které vypadají, že by mohli dostavit. Jeden se staví na Havaji, je to 30-metrový dalekohled. A takhle by měl vypadat, jo. Takže to je zrcadlo pro mě. A to bude americký, jo? To je americký, jako dělá to nějaká nadace, nějakého miliardáře, to platí. Ale se chce někdo vyrobat maskovi, jo? No, ale tam se ještě nekoplo, jo? Takže, aha, jako, jo. Takže to je to. A potom druhý by měl vzniknout Chile, jmenuje se to Magellanův dalekohled. A to je tenhle. A ten bude složen takových větších, taky bude složen jako zrcadlo, ale jako takových větších. Jo, tak to bude taky, tam myslím, a to bude součástí teda té... Ne, to bude zase na nějakým jiným kopci, jo. Ale kromě obrázků a nějakých rýsovacích, jakoby, nebo jako diagramu, jako vlastně nic, jako nevzniklo. To znamená, že skutečně tady tenhle extrémně velký dalekohled je, jako skutečně má našlápnuto a za 5 let, jako bude v provozu. Jo, tak se staví, bude to největší přístroj všem. Tady, ano, tohle je vlastně takový jakoby z dronu záběr, jak to vypadá právě teď, že vlastně ten spodní límec, té kopule, která bude mít těch průměrů 70 metrů, jako už je hotov. Na obrázku vidět, tak je tam fakt pusto prázdno. Ano, ano, a jinak je tam všude, ano, pusto prázdno, ani nic není. No a takže skutečně tohle je přístroj, který podle mě bude přepisovat podobu, nebo náš názor na vesmír a, jako, a tu pozemskou astronomii. A už jako je jako fakce, no. Takže to bude jako úžasná věc. No. Třeba se tam někdy vydáme. Já musím říct, že vlastně teďka v únoru na půdě Senátu byla taková konference, protože Česká republika je 15 let už jako členem Evropské jižní observatoře. A tak se takový připomínalo a bavili jsme se tam o tom jako co už se dosáhlo a jako, jak čeští věci jak se podílejí na té práci Evropské jižní observatoře. I studenti, protože oni, jako by, ta organizace aktivně jako hledá studenty a dává jim nabídku na práci jednak v Chile, ale jednak oni vlastně centrálně v Německu, jo? Takže do Garchingu, do Německa se dá taky zajet, takže člověk nemusí cestovat někam moc daleko. A byl tam i generální ředitel Evropské jižní observatoře, který jako právě vykládal o těch projektech. Mě to právě proto zaujalo, inspirovalo mě to pro ty sedmi krásky dnešní, protože právě člověk jako si vždycky o těchto věcech četl jako v těch vědecko-fantastických jako románech a viděl to v těch filmech vědecko-fantastických a tady se vlastně to sci-fi stává realitou.
Hlavně se mi teda na tom líbí, že ti vědci, vlastně ta data, že sledují klidně prostě v Evropě a přitom ten rekord je v Chile, že dřív prostě astronomové opravdu fyzicky museli k tomu dalekohledu ostřit, já nevím, co všechno, a teď už prostě sedí. Vůbec, skoro vůbec, no. Čekají, se to přes noc napozoruje, no, mnozí, ale přes den si k tomu sednou, že jo? No, mnozí vlastně ti čeští astronomové, kteří vlastně pracují s těmi dalekohledy, tak tam nikdy nebyli, jako vůbec. A navíc, co ještě podstatné říci, ta politika té organizace, stejně jako mnohých jiných, je taková, že ty něco napozoruješ a máš nějakou dobu na to, aby si s tím daty nějak pracoval a bádal a něco si vymyslel, ale po nějaké době, třeba u Hubble to je rok, ty data jsou k dispozici pro všechny. A kdokoliv je může používat, co chce. Jo? Jo. A dneska zhruba 20%... Takže taky trochu ty věce tlačí k tomu, aby byly rychlí. Ale dneska zhruba 20% vědeckých prací, které jako vlastně vznikají díky pozorováním tady těch přístrojů, už vlastně nevznikají na základě toho, že jsi vymyslel jako nějaký program, který on má napozorovat, ale že vlastně využíváš ten archiv. Takže používáš data z archivu. Teď nepozoroval někdo jiný pro nějaký jiný účel. A ty si to vezmeš a použiješ to na svůj jako na své myšlenky. A když říkáš, že to je jakoby veřejně dostupné, tak jako každý smrtelník se může někdo podívat, jo? Úplně kdokoliv. Samozřejmě musíš mít ty znalosti, jak ty data používat, tak ty pracovat. Jasně, tomu rozumím, ale jakože to je... to není úplně jednoduché, není to tak jakože jako malování ve Windows, jako jo, to není tak jednoduché, jo. A, no ale jako já to... Jako, no ne, já jsem si třeba říkal, že bych si s tou udělal obrázek na plochu třeba. No, ale to třeba teďka musím říct, že chystáme takovou výstavu o fotografii z Jamesa Webba, že bychom to udělali jako tady před hvězdárnou u nás. A Roman Ponča, už taky u nás bylo tady ve vysílání, tak právě používá ta surová data, snaží se jako s nima pracovat z Jamesa Webba už a nějaký upravovat tak, aby to vypadalo hezky. Ale říkáš, že to je teda technicky dost složité, jako, že jo, to není žádná sranda, takže pro něho to teda není žádná sranda. A to on je expert, to vlastně on vyhrál ten snímek na NASA, že? Ano, ano, tak to je tak. Studie astronomie no, tak je trošku pokročilejší. A já teda musím ještě prozradit, že jsem se domluvil, že příští rok jedu na Paranalu. Hezky. Takže další sedmikrásky za rok budou z Paranalu. Výborně, těšíme se. Pokud dostanu teda plícní embolii, teda. Tam. Nebo nějakou jinou pěknou chorobu. My tomu už tak dáme titulky s Michalem tady. Ano, ano, ano. No, a pak se ujbojí ten nápis No Signal. Jo, No Signal, přesně tak. Tak dneska jsme natáčeli, stříhali a tak, tak doufám, že dneska No Signal nebyl, nebo určitě nebyl. Příště se zase může stát, že bude, protože to už zase budeme živě. Ano, ano. A přátelé, nezapomeňte, že od druhého dubna... Jo, vidíš, ještě, že jsi to řekl. Velký třesk, my už jsme to tady, myslím, prozrazovali. Prozrazovali. Ale bude velký třesk. Od 2. dubna se vracíme na vlny, poplujeme po vlnách Českého rozhlasu. Ano, všech regionálních stanic, čili budeme naladitelní v celé republice. Tak, ale bude to teda jednoměsíčně, budeme vysílat vždycky v neděli od 21 hodin na vlnách Českého rozhlasu. Nebojte se, budeme to vždycky dopředu anoncovat a připomínat. A ty další neděle budeme vysílat opět jako takhle online jako zvězdány. Takže budeme mi budou sedmikrásky online a on air, jak já říkám. Jako takhle, abyste pochopili, tak vždycky každou neděli ve 20 hodin prostě najdete nějaké video. To bude tak. Vždycky. To se nemusíte bát. Ale tři neděle vždycky za sebou bude jakoby živě zvězdárny. Ano, tak jak jste zvyklí teď. Čtvrtá neděle bude na vlnách Českou rozhlasu. Bude tam vlastně bonus. Ano, bude to takový bonus, že nejdřív bude to video a pak si budete moct v rádiu pustit bonus. Jsem je zmátl, že trošku. Jako ty trošku jsou... jo, ale... No, tak prostě jdu každou neděli ve 20.00. Sledujte YouTube kanál Hvězdárny anebo Facebookový kanál taky Hvězdárny. A jednou za měsíc v rámci toho našeho vysílání o 20.00 vám řekneme, ať se neloučíte a pokračujete ještě další hodinu. Ano, abyste se podívali. Vlastně se vrátíme k tomu, že to bude takové planetárium pro tisíce. Přesně tak. Těšíme se na to. Tak jo, tak se mějte hezky a za týden zase tady na YouTube kanálu Hvězdárny a planetária Brno anebo na našem Facebooku Sedmikrásku. Mějte se. Ahoj. Čau.